Tvojí maminkou, archandělkou Michalkou, jaká ji říká, pohádkovou, krásnou vílou, jsme po ránu, jak jsme tak putovali po těch královstvích evropských, jižních, u moří jsme byli a pak jsme byli u jezer a na horách a v lesích. Všude jsme ráno cvičili, jak to bývá v pohádkách. Vyjehali jsme tím lesem a tak dále. Podle břehu moří a když jsme byli připravení a měli jsme chuť na něco dobrýho, tak jsme si vždycky dávali grapefruit, jo, protože to je velmi zdravá věc, jo, to je lodina, jo. Takže takhle jsem já ho voloupal, jo. A nejdřív jsme ho samozřejmě poděkovali mamince zemi za to, že ho nechala vyrůst. Tenhle ten možná uchází z Izraele, teda na jihu. Potřebuje hodně sluníčka a dlouho takový plot roste, jo. A zraje a naplňuje se tím sluncem. A k tomu je potřeba vodu a zemi a vítr a slunce a čistou vodu, jo. Hlavně čistý vzduch. Tak poděkujeme vždycky maminko naše, země krásná, nekonečně zdravá a silná, že si nám nechala vyrůst takovouhle plodinu a budeme na tebe hodný, nebudeme jezdit autem moc a nebudeme prdět jako ty splodiny z vejfuku a nebudeme kupovat zbytečné věci, které stojí moc energie. Na tu výrobu, tamhle jede pán a stříhá trávu, takže já to na chvíli přeruším. Okay, tak jsme zase u toho kluci a holky. Vidíte, že já to dělám pro vás, pro všechny malé dobrodruhy, jo. Jsem tam vůbec na tom obrázku. To dělám pro vás, pro všechny, ale taky to dělám pro svou dcerunku Johanku, aby byla zdravá. Takže jsem oloupal ten grapefruit, no. Poděkoval jsem jezeru, mrakům a všem ptákům a broučkům a sluníčku za to, že máme tady takový krásný zahrady někde na jihu Evropy, kde se tyhle ty grapefruity narodí a dozrajou. Jo. Pak jsem ho voloupal a pro Johanku teda platí, že jsme takhle seděli, víš, tvojí maminkou jsme meditovali, jak se říká, nebo cvičili jsme jógu a byli jsme skutečně jako naplnění tou krásou a tou láskou, že jsme v této přírodě a že jsme spolu a že nám chutná, jo. No a tohle to já jsem to všechno chtěl předat, jo, takže to dělám teďko, no, dodatečně, jo, v tomhle tom světě jsou různý překážky, ale ty překonáme, jo, když jsme zdraví a silní, tak musíš být zdravá a silná. No pak jsem ho takhle rozpůlil, ne, jo,
A půlku jsem dal tvoje mamince. A pak jsme baštili. Nádhera. Jsi takhle vyběhaná, vyplavaná. Když se holky, když takhle vyběhaný, vyplavaný, je krásný letní ráno, jo, taková sakra chutná. Když máte takovou radost, že se vám to daří všechno, že jste zdraví a těšíte se na pinčes, na procházku, na to, že půjdete ven s pejskem, nebo že budete na trénink, zahrajete si tenis, co já vím, nebo půjdete se svým koníkem na louku, nebo si právě posekáte tu trávu, nebo budete s kočičkou na farmě si hrát, ne? Pak budete se těšit na pohádky. Tady vám Pavlos, já, nebo váš táta, vaše máma, budou vyprávět a odpovědně, že si uděláte oheň třeba, to bude nějaký tajemství, dobrodružství v lese nebo na horách nebo na kánoji, tak vám prostě chutná, jo? Sluníčko, větírek, tak tohle, Lňanko, byl tvůj, jak by se dalo říct, ten jak pejsek s kočičkou vařili, znáš, tu pohádku, jak měli ten dort, jak dělali, tak do něj všechno možný dávali, veď? Každý přines to, co měl, co měl rád. Takhle já s tvou maminkou, Michalkou, krásnou archandělkou Vílou z českých lesů, z českého ráje, jsem cestoval tady po jezerech a po horách, evropských i domácích a dávali jsme do toho hrnce, jak by se dalo říct, všechny tyhle ty grapefruity a jezera a lesy a skály a pingpongy a cviky a kosy a pejsky a kočičky a koníky a vlny a polibky. Prostě všecko, co jsme na těch cestách viděli a prožili, co nám chutnalo. No a pak z toho si byla uvařená ty, kdybychom to tak jako v těch pohádkách, to tak je. Ze všeho tohleto krásného, silného si v bříšku maminky vyrostla. Tak si toho váš. A co nejdřív začni s tím grapefruitovým raním obřadem, jo? Tak ahoj. Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart you're leaving. Maybe I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you have a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh baby, baby, it's a wild world, and it's hard to get by just upon a smile. Oh, baby, baby, it's a wild world, and I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never want to see you sad, girl. Oh, don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you make a lot of nice friends out in there, but just remember there's a lot of bad, and beware, beware. Oh baby, baby, it's a wild world, yeah,
hard to get by just upon a smile. Oh, baby, baby, it's a wild world, and I'll always remember you like a child, girl. Maybe I love you, but if you wanna leave, take good care. Hope you make a lot of nice friends out there, but just remember there's a lot of bad, and beware. Beware. Oh, baby, baby, it's a wild world. Tak jo, natočili jsme vám toho pejska, tak toho viděli. To je vždycky taky takový trošku to začarovaný, říkám, když to chci udělat, když to vidím, tak se mi to tak krásně líbí, jo. Si říkám, musím ti to ukázat, Johanko, protože jak si říkám, jak jsem už říkal, ze všech takovýchhle krásných chvil, jo, ty jsi prostě upletená, jak bys to dalo říct, jako pohádkově, protože jsme cestovali s tvou maminkou, tak jsme takový chvil krásných pohledů, detailů, vlny, větry, šumění, třešně, zámky, borůvky, maliny, koníci na farmách, jo, a zase mraky a daleký cesty a ty hory, že jo. A všude prostě lesy jsem viděl a ta maminka taky tu krásu té přírody, jo. Ten mech, ty kameny, jo. No prostě a to nás jako úplně vyplňovalo. A když se díváš na ty pohádky v televizi, jo, no, tak samozřejmě to je to hlavní, že jo, že tam jsou krásný lesy a krásný zámky, že jo. A k tomu jsou tam, že jo, ty princové a princezny, že jo. Ale kdyby tam nebyly ty zahrady a ty jezera a ty moře, tak by ty princové a princezny ani tak zajímavý nebyly, protože by byly jako, jo, někde jakoby vystřižený a nalepený do nějakého prázdného papíru, jo. Takže jo, takže tohle toho všechno se mi hrozně líbilo. A podle mě jako to všechno máš ty v sobě, jo, protože tak to chodí, když lidi koukají na něco, co se jim líbí a naberou si to do svý duše a do svého těla plnými doušky, jak se říká, tak potom ten jejich život podle toho vypadá, dalo by se říct. Oni sami podle toho vypadají, že jo, znáte to přece, námořníci vypadají jinak než úředníci, že jo. A mušketíři vypadají jinak než třeba tramvajáci, že jo, zdíše tramvají, protože co, mušketíři, ne, pořád na koni, ne, pořád jako prostě v souboji, ne, pořád jako ecvalou někam do dálky a tramvaják prostě jenom tlačí tu páku, aby ta tramvaj se rozjela a tak dále. Takže to, co člověk dělá a to, co vidí, to promění jeho tělo, jo, a promění to i jeho duši, jo. Takže buď bohatá, plná obrazů a vůní a vln a šumění a větrů a ohňů, že jo, praskání ohňů, že jo, a co všechno slyšel, že když si dělá svoji hudbu k tomu, ne, že jo, tak tohle to je bezvadný. A tohle to všechno je v tobě, Hanko, a já když si to takhle vidím teďko, jako třeba tamhle běží zase vlna stříbrná na tmavém obzoru, jak tam projíždí, či vám to ukážu. Tak ti to chci ukázat, jo, protože to já jsem takový, jako prostě, a potom vždycky jako strašně rychle hledám ten úhel, abych ti to vyfotil nebo natočil, jo. Já zase koukej na tuhle tu loď. La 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 la
Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart you're leaving. Maybe I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you have a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Baby, baby, it's a wild world, and it's hard to get by just upon a smile. Oh, baby, baby, it's a wild world, and I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never want to see you sad, girl. Oh, don't be a bad girl. But if you want to leave, take good care. Hope you make a lot of nice friends out in there, but just remember there's a lot of bad, and beware. Beware. Oh, baby, baby, it's a wild world, hard to get by just upon a smile. Oh, baby, baby, it's a wild world, and I'll always remember you like a child, girl. Baby, I love you, but if you wanna leave, take good care. Hope you make a lot of nice friends out there, but just remember there's a lot of bad, and beware. Beware. Oh, baby, baby, it's a wild world, and it's hard to get by.